Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že tady na mém e-shopu je Black Friday sleva, kde všechny produkty jsou zlevněny minimálně o 10%. Ale pozor, produktu je omezený množství, tak si to stihni koupit co nejdřív, protože je možný, že třeba už ten produkt ani nebude dostupný. Sleva trvá do 30.11., takže si to určitě nenech ujít. A samozřejmě dole v popisku videa máš odkaz na tenhle ten e-shop. No nicméně, teď už si užij videjko. Dneska to šivrejka a dneska to je šivrejko z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na Minecraft, kde když rozbijete blok, tak se vám mnohonásobně zvětší to, co z toho vypadne. Pokud to nechápete, tak vám ukážu názornou ukázku. Když vykopeme blok, tak bychom z toho měli dostat jeden blok, klasicky, jo. Ne, už rovnou dva. Čušťá to, už jsme dostali dva, o to jde, já jsem myslel, že nejdřív dostaneme na začátek nejdřív jenom jeden blok a až pak dostaneme dva, čtyři a takhle dál, jednoduše a prostě, když budeme ničit další bloky, tak nám z toho vždycky vypadne dvakrát tolik víc bloků než minule. Hups, už jenom z toho důvodu, když potom budeme tady kopat nějaký určitý věci, tak třeba z toho dostaneme třeba úplný stack, dva stacky, 10 stacků a za chvilku mi krešne hra, protože tady bude tolik itemů, že prostě to ten počítač ani neutáhne. Jsem na to celkem zvědavej, kam až se dneska dostaneme, jak to dlouho potrvá, než budu mít za chviličku crash hry, protože, jak už si můžete všimnout, už teďko mám 30 logů a to jsem vykopal, jo, mám celý stack logů a to jsem vykopal jeden podělaný strom. Bude to hodně zajímavý, takže pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba například 1000 lajků, pojďme to hype, když tady bude 1000 lajků, tak natočím další podobný šílený videjko, protože tohoto je opravdu hodně zajímavý osobně a jsem strašně moc zvědavý, jak dlouho to bude trvat, než momentálně si, než mi prostě crashne hra, protože já si myslím, že to dlouho trvat nebude. Takže jdeme se to vrdout a jdeme na to lidi. V tomto videu bych si chtěl teda postavit baráček, jenom už nějaký barák, nebo prostě jenom máte, budeme v kejvkách prohledávat všechno možný, chápeme se. Prostě bude to hodně zajímavý, jsem na to strašně zvědavej, teď já si vezmu doma je krumpáč na fér a prostě vykopeme si nějaký kámen, protože teďko jsem z toho dostal dva stacky kamene, tak mi stačí jenom jeden. To je fakt paráda, že jo? Tohle to bude nejvíc funny, už jenom z toho důvodu, že já v podstatě mě stačí potom jenom vykopat jeden blok a já budu mít třeba plnej totálně inventář diamantů, což bude totálně luxusní. Takže asi tak, nicméně, já už mám teda normálně foodnensku a můžeme si udělat samozřejmě nějaký kamenný nástroje, protože prostě proč ne, udělám si kamenný nástroj, mně stačí v podstatě vykopat jeden iron a budu mít úplně totálně plnej inventář ironu. Já už to úplně tak vidím, ale čím to je jeden iron, tak schválně. Máme 4 stacky ironu. Tak to je hodně hustý. To je hodně hustý. Kolik budu mít koulu? Wow. Opravdu hodně. Lidi, já se bojím toho fakt, že za chviličku mi ta hra fakt totálně crashne. Já už to úplně totálně vidím, že to crashne. Ale dobrý, zatím úplně v pohodě, jo, zatím úplně v klidu. Nicméně, já si kouknu, jak se dělá Blast Furnenska, protože na féra třeba Blast Furnenska nevím, jak ona se kraftí. Takže snad to tady někde uvidím, snad se mi to tady někde ukáže maximálně, že smoker, ale to je na jídlo, že jo. Já jsem si spíš chtěl udělat Blast Furnensku, což je pěkně na prd, protože tady to tady nikde nevidím, no nevadí. Tak Blast Furnensku zatím dělat teda nebudeme. Oh, ne, ne. Já jsem vykopal jednu trávu a mám úplně skoro celý plný inventář sídu. Jak si ze mě srandu? To ne. Lidi, začíná to být hodně špatný. Já ty sídy vyhodím tady normálně takhle do toho, do vody, protože já fakt ty sídy mu dá nepotřebu. K čemu mi budou tolik sídů? Čučte na to, kolik těch sídů sakra je? To není dobrý. Já nesmím nic ničit. Když něco zničím, tak jsme totálně v řití a prostě za chviličku nám to crashne. Prostě vždycky dostaneme dvakrát tolik věcí, než jsme dostali minule. Takže si vemte, že já jsem teďko dostal skoro celý plný inventář, tohleto dostaneme dvakrát. To nebude dobrý. To nebude dobrý. OK. No, máme teda konečně ingoty. Jsem rád, že aspoň z tohohle dostáváme úplně tři ingotů, nechci být fakt zprostej. Protože kdyby jo, tak by to bylo fakt špatný. Už si můžu jít Blast Furnensku? Ne, nemám, furt ještě Blast Furnenska tady není. Já nevím, z čeho se kraftí, takže na to se omlouvám. Bohužel fakt jako nevím.
ale v podstatě ani nepotřebujeme, jo, ale nevadí. OK, hele, uděláme si teda itemy, uděláme si samozřejmě nějaký ten krumpáč i meč, protože přece jenom to bychom celkem měli asi potřebovat, nebo měli potřebovat, já si myslím, že to určitě na 100% budeme potřebovat. Takhle krumpáč nějaký lepší a půjdeme asi minovat, nebo v úzovkách minovat, já se podívám spíš jako nějak jako dolů. Nechci minovat úplně nějak totálně brutálně, protože za chvíličku bychom tady nějak nepřežili, to by bylo hodně špatný. No a asi tak, takže jo, to zase tady teda můžeme nechat, já si tady takhle vezmu tyhle ty dvě věci, to mi asi myslím, že na začátek krásně stačí. A necháme to tady, takže asi tak. Půjdeme asi momentálně teda někde sehnat nějaký teda diamanty, protože teda aspoň já v to doufám, že třeba někde diamanty najdem. Jestli diamanty nenajdem, tak to bude hodně špatný, protože co si budem, já chci diamanty, chci mít plný celý inventář diamantů. Kdo by to sakra nechtěl, zvlášť s tímhletím datapackem, prostě to je úplně luxusní věc, když prostě budete mít úplně to celý inventář plný diamantů. Kdo by to nechtěl, sakra. No ale musím najít nějakou kejvku, ty krása. To je hodně špatný, protože zrovna tam ta kejvka, já mám dojem, že ona tam končila. Ona už to nikam jinam jako podle mě nešlo. A já podle mě, kdybych to takhle teda jako dál tam minoval, tak bychom jako nedopadli moc dobře. Ale tak můžeme to zkusit, jako jo. Vezmeme si doma tady krumpáč. Trošku zase tady hitnu, ale nevadí. Půjdeme teďko tady tudy dolů? Jde to dolů možná trošičku, hele, uvidíme. No, aha, no, tak teď dokončí, no. Tak to jsem teda jako pěkně podělal. Hele, já si udělám torčky. Víte, jak můžete pochcat systém? Dáte jednu torčku. A ono dostáváte úplně totálně plný inventář torček. Ty kráso. Tak, jo. Jo. Kolik těch itemů? 3 podělaný bloky jsem zničil a... Lidi, mě se to už laguje. Mně se to už laguje. Ne. Já už, počkej, F3. Já už mám vážně 30 FPSek, kvůli tomu, kolik tam je itemů, děláte si ze mě legraci? To ne. Díky, já jsem nahoře, díky, tam... Jak to, že už mám 30 FPSek kvůli tomu? Vidíte to menší drhání takový? To je způsobený tamtím. To je ono, lidi, jo? Takže fakt na fera za chvilku mě to tady crashne. To nebude dobrý. To vážně nebude dobrý, jako sorry. Ne. Ne. Já jsem si chtěl postavit barák. Tak dobře, aspoň si ten barák postavíme, pak vykopeme teda nějaký ten item, nebo cokoliv, jakýkoliv. Počkej, ale já se zase zapomněl na to, že když já teďko podělám ten barák. A když podíváme stavbu baráku a zničíme blok, tak to crashne. To není dobrý. No, takže to musím perfektně vypočítat. Jestli to nevypočítám dobře, tak jsme pěkně v řiti. OK, uděláme to jednoduše. Já si vezmu tohleto sem, tohleto dáme sem. Já tohleto ani nemůžu zničit, protože když mi z toho vypadou CD, tak jsme v hajzlu. Lidi, tohleto není moc dobrý. Tohle ne. Uděláme jednoduchý barák, jo? Tady bude jakože okno. Tam bude okno a budeme moci vidět ven. Tady si dáme jakože vchod. Dobrý, můžu na to hodit takhle, nevypadne mi z toho nic. Dobrý, já už zase lek, ty kráso. Tady bude další okno. As barák, prostě čím víc easy, tak tím lépe, protože aspoň to já nepodělám, jako, co si budem, jako. Šup, takhle tady teda udělí nějaký baráček, dobrý. Takhle to tady prostě hoď, nic víc a... raz, dva, tři, to by možná asi ideálně stačilo, prostě baráček bude úplně totálně miniaturní, nic víc, nic míň, jo, nepotřebujeme tady dělat úplně totálně brutálně obří barák. Tak, 12, já hlavně, to je nejhorší, já jsem si na začátek nevzal dostatek teda toho dřeva, protože já mám jenom stack dřeva. A teď si vemte, že já když budu chtít vzít ještě jenom nějaký další dřevo, tak mi to taky crashne. Do hajzlu to není vůbec dobrý. Proč jsem sakra do tohohle šel? Já už to pět... Ne. Proč jsem to tam dal takhle blbě, vidíte to? To si děláte legraci. Ne, já to nebudu minovat, lidi. Já to nemůžu minovat, nemůžu. Ne. Ne. Prostě když to vymajnuju, tak tady mám 3 miliony dřeva. To... Ne. Ne. Sorry, ne.
Nemám zase bloky, boá, děle. A pomalu se mi to úplně totálně dává, to je úplně totálně na prd. Můj high-end PC nezvládá Minecraft, lidi, jo, by the way, takový ty forky prostě. Co, proč máš takhle výkonný počítač? Co na ně budeš hrát? Minecraft. Jo, ale ono to tak reálně je, protože co si budem. Já opravdu na něm hraju teďko Minecraft, ale čuž na to, ani ten datapack to potom nebude zvládat ten počítač, ty kráso. To bude hodně špatný, ale dobrý, máme teda dřevěný dveře, ty můžeme vyházet, ty už mi jsou úplně tady k ničemu. Dobrý, to bychom měli, dveře máme. Problém bude, jak se dostat nahoru, protože já debil jsem si neudělal schody. Wow, idiot jsem. Místo toho, já si tady udělám asi krafták, protože kdybych si ten krafták udělal tamhle ten, kdybych si ho rozebral a dal bych si ho sem. To nechcete dělat, zase bychom tady měli milion bloků. Takže si uděláme, místo toho, si uděláme menší schodiště. Budeme tady takový ten menší schodiště mít, jo, aby se neřeklo. A uděláme si střechu. Úplně totálně nejvíc jednoduchou střechu, jo, si uděláme. A nebo víte, co uděláme? Já vím, co bychom možná mohli udělat. To by možná mohlo být jednodušší. Vyhodíme všechny torčky. Všechny torčky, co můžeme, tak vyhodíme, protože ty torčky opravdu teďko nepotřebujeme. A v krafťáku si uděláme schody z oukovýho, z oukovejch těch, oukovejch planěk si uděláme schody. Jedny ty schody položíme, bum, a zničíme je. A jestli mi to crashne, tak jsme v hajzlu. Hej, ono se nic nestalo. Počkej, proč se to nezničilo? Proč mi přijde, že se nic neděje? Co se... Počkej, to je divný, lidi. To je na féra divný. Mně se to nechce vymajnovat. Uděláme si sekerku a schválně, co se sekerkou půjde. OK! OK! Kolik mám FPSek? Já mám jedno FPSko! Tak aspoň něco vem, prosím, jo? Vem to něco aspoň do inventáře, jestli ti to pomůže. Prosím, dělej! Vem něco do inventáře! A už něco, že by? Lidi, děláte si ze mě legraci, že fakt... Počkej, kolik máme FPS? Wow! Trošku zlepšení! Máme dvě FPSka! Ale já se i tak nedám! Lidi, my ten barák dostavíme! Sice se dvouma FPS... Počkej, ty tam bylo 49. Pět FPSek. Dobře, sice s 5 FPSkama, tohle lidi, ten nejhorší gameplay z Minecraftu, co jsem kdy hrál, ty kráso. Nikdy v životě jsem nehrál Minecraft takhle zasekanej. To vám na féra řeknu. Nikdy jsem ho takhle zasekanej nehrál. A myslím si, že pro vás to taky bude, ty kráso, cancer, protože tohle to je fakt šílený. A v tomhletom já chci stavit barák. V tomhle já chci stavit barák, ty kráso. No ne, ne. Hele, hoď to po sebe, tak. Hele, doma na féra, aspoň nějakou střechu si uděláme, jo? Já nevím, jestli takhle tady můžu dávat ty věci. Počkej, dělej, pojď ještě jednu, dobrý, tak. Já chci prostě postavit barák, ale ono to asi ani nepůjde, ty kráso. V 5 FPSkách to je strašný, že by? Ještě kousek? Ne, nepadej. Dobrý, pode mnou je to. Uděláme to jednodušejc. No, jelikož máme fakt totálně málo FPSek, tak já to nebudu hrotit, lidi. Posuneme se sem a uděláme střechu z tohohle, jo? Ježišmat, ne lidi. Na féra tohoto nejde. Tohoto nejde. Omlouvám se. Já to nechám crashnout. Pojďme vymajnovat co nejvíc bloků. A jednoduše necháme tenhle ten Minecraft crashnout, protože sorry, F3, mám stále dvě FPSka a mě ty bloky už ani nejdou vymajnovat. Jedno FPSko? Já nemůžu ani nic vymajnovat, nic, prostě nic se neděje, nic se neděje. Proč se nic neděje, boha? To je to tak v říti, nebo... Uh,
Mám takový dojem, že by to krešlo. Takže jo lidi, já bych to tady asi ukončil. Mně se furt nechce ani vypnout Minecraft, mě to prostě opět totálně tady se nějak rozházelo, já doufám, že to nějak vypnu. Protože jestli ne, tak je to pěkně v hajzlu, nevím co s tím je. A jo, tohle byl docela dost zajímavý experiment, jak v 15 minutách úplně zničit Minecraft. No já bych to zničil klidně i v 5 minutách, kdybychom minovali víc bloků, no ale nevadí. Tenhle ten datapack bych vám když tak hodil do popisku. Takže pokud si chcete si zničit počítač, tak směle do toho. A jo, zajímavý test. Uvidíme se když tak někdy příště a když tak zase něco vymyslím. Tak se mějte. Čus.